Přítomnost skrytých příšer je předmětem nepřetržitých debat. Následující příběh je inspirován možností jejich existence. Některým divákům může připadat tento materiál mimořádně barvitý a znepokojivý. Doporučujeme diváckou zdrženlivost. Údajných pozorování UFO za rok jsou tisíce. Potvrzených setkání s mimozemšťany nula. Měli drobná, bledá těla a velké oči. Každý rok dopadne na Zemi až 80 tisíc meteoritů. Někteří vědci tvrdí, že s nimi může na Zemi dopadat organická hmota z jiných planet. Víme, jak ty bytosti pravděpodobně vypadají. Ne takhle, ale takhle. Mimozemšťan. Existují tvorové, které věda odmítá uznat. Ale nová technologie nás nutí se ptát, co to je ve skutečnosti. Když to vidíte na vlastní oči, dál od té holky. Když to naše kamery zachytí, existuje to? Vstupte do říše, kde se fakta setkávají s fikcí. Opravdu, viděla jsem to. Kde se věda setkává s legendami a kde ožívají noční můry. Střílej! Věříte? Skupina Nova uvádí Akta Z Mimozemšťan. Na jaře roku 2008 se astronautka kapitánka Miranda Bachová vrátila ze své poslední vesmírné mise. Brzy po jejím návratu ji policista zastavil za nebezpečnou jízdu, vypadala, že má velké bolesti a mluvila nesouvisle. Policisté ji odvezli do místní nemocnice na pozorování, které prováděl psychiatr dr. Lee Morris a internistka doktorka Rebecca Damonová. Napřed případ nevypadal nijak nezvykle, ale následujících 24 hodin mělo odhalit zdroj nemoci kapitánky Bachové a podrobit pacienty a doktory děsivé a smrtící zkoušce. Toto jsou jejich záběry. Mirando, dost! Zbavte mě ho! Pomozte mi! Zbavte mě ho! Tak jak na tom naše pacientka je? Poslali jsem nedobrovolně. Policie chce třídenní pozorování. Před svým sebevražedným pokusem si stěžovala na nesnesitelné podráždění kůže a bolest břicha. Chceš úplnou prohlídku? Jo, musím vyloučit fyzické příčiny, než dokončím psychiatrickou zprávu. Měla bych vědět ještě něco? Věř nebo ne, je to astronautka. Kapitánka Miranda Bachová, hlášení o misi. Kapitánka Miranda Bachová, velitelka nákladu mise číslo T-258, hlášení po návratu 16. června 2008, 8.00. Mise s cílem vypustit vojenský satelit byla úspěšná, nicméně došlo k výjimečné události během oprav ve volném prostoru. Během pobytu ve volném prostoru s velitelem mise Medisnem jsme se ocitli v blízkosti prachu z komety. Malé množství prachu se dostalo do lodi. Po důsledném průzkumu vědci určili, že prach obsahuje neznámé spory, které však nepředstavují žádné nebezpečí. Já i posádka jsme byli propuštěni z karantény. Nikdo nevykazoval žádné nebezpečné symptomy. Já tedy rozhodně ne. Už se těším, až po tomhle hlášení vyrazím domů do Minnesoty trochu si odpočinout. Hey.
Je velmi pravděpodobné, že se na jiných planetách nakonec najde život. Protože je určitě mnoho planet, na nichž panují správné podmínky pro jeho rozvoj. Vesmír je tak velký a je v něm tolik hvězdných soustav s tolika planetami, že prostě musí existovat další planety, které mají podmínky podobné Zemi, ve kterých může vzniknout život. Můžeme čekat, že najdeme mimozemský život, který se bude podobat životu na Zemi. A pokud budou základní podmínky, ve kterých vznikl podobné našim, můžeme tam najít například druhy hmyzu, který bude stavbou podobný hmyzu na Zemi. Některá hlášení nemluví jen o humanoidních bytostech, ale o jiných tvorech, velkých mravencích, různých plazech a podobných věcech. Takže máme zprávy o různých věcech, nejenom o humanoidních tvorech. Jednoho dne, doufám, si tím budeme moct být jistí. Možná, že se té jistoty bojíme. Já nevím. Kapitánka Bachová, Rebecca Damonová, doktor Morris mě požádal, ať vás prohlédnu. Tak jak vám je? Je tohle vážně nezbytné? Je mi líto, ale je. Podívám se na vaše zorničky. Bolí vás něco? Ano, dost mě bolí rameno. Tady? Mhm. Jak dlouho už to tam máte? Co tam mám? Je to ošklivá vyrážka. To zvládneme. Teď si jenom ještě poslechnu vaše srdce, ano? Je všechno v pořádku? Myslím, že už nás mimozemské bytosti navštívili. Také si myslím, že naše zážitky ze setkání s mimozemšťany a dokonce i únosy mohou mít na svědomí bytosti, které žijí nedaleko od naší planety. Na začátku července 1947 se uprostřed bouřky ozval výbuch, po němž se poblíž Roswellu v Novém Mexiku snesly trosky. V Roswellu byla základna letectva, které pomáhalo se záchrannou operací. Armáda naložila trosky a nejenom je, podle nás i těla mimozemšťanů a odvezla je na základnu letectva Wright-Patterson. Armáda pak 8. července změnila znění zprávy z nalezení trosek létajícího talíře na nalezení trosek meteorologického balónu. Případ Barneyho a Betty Hillových byl prvním velkým případem únosu. V Portsmouthu v New Hampshire pozdě v noci jeli Hillovi domů. Najednou se na dně sneslo plavidlo. Podle Betty byli vyzvednuti na palubu a vyšetřeni. Skeptici se je snažili zesměšnit, ale oni trvali na svém. Doktorka Damonová Mirandě neřekla, že slyšela dva odlišné tlukoty srdce. Krevní testy s jistotou potvrdily, že není těhotná. Nicméně rentgen prsou ukázal jinou anomálii. Podívej na ten rentgen. Co je to? Nádor? To není jasné. Doktoři zmatení výsledky pojali podezření, že v těle kapitánky Bachové se možná skrývá neznámý organismus. S postupující nocí se agonie kapitánky Bachové zhoršovala. Infekce se šířila alarmující rychlostí.
Parazité jsou organismy, které mají s hostitelem úzký vztah. Z tohoto vztahu ale parazit získává, kdežto hostitel jim trpí. Některé odhady tvrdí, že parazité tvoří až polovinu všech druhů planety. Nevím jistě, zda to tak je, ale je jasné, že velká část druhů žijících na planetě jsou parazité. Člověk je díky mnoha věcem ideálním hostitelem pro parazity. Má velké tělo, takže dokáže snést mnoho parazitů a přežít a pokračovat v běžné činnosti. Také je velmi společenský, takže se hodně stýká s ostatními lidmi a parazit se tak může velice dobře šířit. Je možné a pravděpodobné, že někteří z mimozemšťanů mohou být parazitičtí, možná se na nás mohou nějakým způsobem živit. Během následujících hodin se stav vyrážky kapitánky Bachové dramaticky zhoršil. Doktoři znepokojení tímto postupem nařídili další testy. Zdravím, kapitánko, jak se vede? Dobře. Vezmu vzorek tkáně z kůže, abychom zjistili, co vám je. Možná to trochu zabolí, tak se snažte zůstat v klidu. Dobře. Co se stalo? Co se děje? Vy si to nepamatujete? Ne. Co se stalo? Myslím, že mi zlomila ruku. Cvrčci veta z Nového Zélandu jsou zajímavý druh, protože přežívají, byť zpomaleně, i v teplotách pod nulou, až minus 10 stupňů. Druhým extrémem jsou organismy jako třeba Pyrolobus fumari, což je mikrob, který žije v sopečných výpustích a ten zase prosperuje v teplotách až 110 stupňů Celsia. Pochopení tvorů žijících v extrémech, jako je hmyz žijící v mrazu a mikroby žijící v neuvěřitelně vysokých teplotách, je důležité ze dvou důvodů. Za prvé, ukazuje, že mohou existovat životní formy, které se dokáží přizpůsobit těmto extrémním teplotám, které panují na jiných planetách. Za druhé, jsou zajímavé tím, že ukazují, že tito tvorové by mohli být schopni pohybovat se i v extrémním prostředí, tedy mezi jinými planetami. Pacientka vykazuje symptomy vážného atopického ekzému. Vyrážka nyní pokrývá celé tělo a také končetiny. Napadlo mě, jestli by to mohl být nějaký zmutovaný parazit. Lee, tohle je tkáň, jakou jsem nikdy v životě neviděla. Co to je sakra zač? Nemám tušení. Nařídil jsem, aby ji ráno převezli do specializovaného zařízení. Existují i případy, kdy parazit nakonec svého hostitele zabije. Vosa rodu Specius speciosus je toho dobrým příkladem. Tato vosa chytí cikádu, paralyzuje ji pomocí svého jedu, matka do znehybněné cikády snese jedno vejce a pak cikádu pohřbí. Hostitel zůstává naživu. Jed ho nezabije, hostitel přežívá. A vajíčko se nakonec vylíhne a docela groteskním způsobem skonzumuje tělo hostitele. Jeden z mých oblíbených parazitů je vosa rodu Hymenaeopimecis, což je vosa žijící v tropech, která klade vajíčko na tělo pavouka. Vajíčko se vylíhne. Po vylíhnutí dále žije na pavoukovi a krmí se jeho krví. Nakonec do pavoukova těla vpraví chemickou látku, která ho přinutí utkat speciální síť. Vlastně spíš takový kokon, který larvu vosy chrání. Vosí larva pak žije v kokonu zavěšeném na pavoučí síť. Je to zajímavé, protože vosí larva vlastně mění chování pavouka pomocí chemických látek. A v podstatě si z něj udělá svého otroka. Nakonec pavouka sní.
podívejte. Bože! Co to sakra je? Akta Z. Zjevení. Většina svědectví o setkání s UFO a mimozemšťany je rychle zavržena. Ale když se se svým svědectvím přihlásí uznávaní astronauti NASA, dá se jejich svědectví tak snadno odmítnout? Počkejte na detaily o mimozemšťanech. Začátkem roku 1951 ohlásil budoucí astronaut Gordon Cooper několik setkání s UFO. Po jednom z nich v roce 1957 předal Cooper Pentagonu fotografické důkazy o údajném vesmírném plavidle v očekávání, že je vyšetří. Ale dnes o tom neexistuje žádný veřejně přístupný záznam. Nedávno v roce 2008 pak v britském rozhlasovém pořadu bývalý člen mise Apollo 14 Edgar Mitchell vyjádřil své přesvědčení, že v Roswellu spadlo UFO a že vlády se snaží skrýt důkazy o setkání s mimozemšťany. Bože! Co to sakra je? Hlavně klid! Bože můj! Co je to? Co je to? Co je to? Co se jí sakra stalo? Proboha, co to je? Nesmí se to dostat z budovy. Strážný Alzeido spustil nouzové uzamčení budovy. Potom všichni pacienti a personál měli pouhé 2 minuty na opuštění budovy, než se automaticky zavřou dveře. Snaží se to utéct. To nesmíme dopustit. I když je zvíře v pasti, v rohu a nemá kam utéct, tak jeho poslední nadějí je boj. Spousta zvířat začne být agresivní, když nemá kam utéct si. Nejhorší, co můžete udělat, je zahnat divoké zvíře do kouta, takže nemůže utéct. Protože v tom případě dojde k tomu, že se pokusí si cestu probojovat a zaútočí na vás. Aby mohlo utéct, tak pokud bude muset, zabije vás. Vypadneme odsud, než... Sakra, jsme tu zamčení! Zatraceně! Ostatní personál i pacienti se dostali do bezpečí. Ale protože dvěma ošetřujícím doktorům a strážnému se to nepodařilo, museli vyčkat příjezdu policie. Co s tou věcí chcete dělat? Jdu to zabít! Počkejte, Alzeido, stůjte! Alzeido, opatrně! Moment. Půjč mi kameru. Opatrně. Ach, bože. Ach, můj bože. Co vidíš? Bože. Co tam vidíš? Je mrtvý? Yes, he's dead. Ano, je mrtvý. Zpátky, zpátky. Pryč, pryč, zpátky do laborky. No tak běž. Dobře, dobře. Sakra. Kapitánka Bachová musela mít nějakého vesmírného parazita, který použil její tělo, vyrostl uvnitř jejího hrudníku, zničil její tkáně, srdce i tělo a pak se z ní vyklubal jako z kokonu a teď je tady v nemocnici. Nedostane se to z budovy? Neboj, budova je uzavřená, nikam se nedostane, všude je zamčeno. Co je tohle? Kyselina, zbraň se může hodit. Počkej, co to? Slyšíš to? Slyšíš to? Co to je? Počkej, tak
já? Klid, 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 klid. Myslíš, že to tam pořád je? Nevím. Pozor! Běž, běž! Uteč, pryč! Morrissey! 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 Všechny záznamy o události zkonfiskovala americká vláda a jsou v režimu utajení. Oficiální příčina smrti kapitánky Bachové, doktora Morrisse a strážného Alzeida zůstává záhadou. Mimozemšťan nebyl nikdy nalezen. Nicméně se vyskytly neoficiální zprávy o podobných spórách, které se našly na lodi kapitánky Bachové a které pochází až z Jižní Ameriky. Tato informace spolu s nahrávkami z nemocnice nás vede k velmi znepokojivé otázce. Žijí mezi námi? Tento příběh byl inspirován možností, že skrytí tvorové existují. Diskuze pokračují.